Já si vždycky představím silnici, když něco takového někdo řekne. O, že někdo někam jde. Do jiného města. Na letiště. K moři. Dom na moře. Já bych rád jel autem. Ty jeden zrňavej! Já bych rád letěl letadlem. Já si představím vlak. Já si představím zácpu na dálnici. Co jste to jako udělal? Vy jste mi rozbil moje nové autíčko. Teď vlastně ani nemění moje. Co jste to jako udělal? Vy jste mi rozbil moje zbrusunové auto, které stálo 10 milionů. A je úplně nové. Ani jsem neměla na airbagy, jak bylo drahé. Já bych sem chtěla jet lodičkou. Já bych sem chtěla jet s mašinou. A vypni to tím... Ne. Čtvrlečkem.